Dobrý večer, vážení přátelé Červeného kříže. Vítáme vás tady na společenské večeru v Café Campus. Jsme rádi, že jste se tu sešli v tak hojném počtu. Dnešním večerem vás bude provázet Luka a Šimon. Tento sál je nekuřácký, ale kdo chcete, můžete si je zapálit před sálí. Yeah.
Knižka s názvem Můj zcela nevhodný kamarád. Protože jdu! Taky chci! O tom to... Knižku asi neznáte, že se smějete, tak si aspoň přečtete něco, co neznáte. Je to číslo 23. Ty vlastně!
Další cena je knížka Aladinův princip. A tuto cenu vyhrává číslo 13. Bezpečná 13. Gratulujeme. Já připomínám, že ta akce Bezpečná 13 se koná už teď v úterý. Takže když budete mít čas, můžete se přijít podívat mezi 13 a 17 hodinou. Je to stanice metra Hůrka na Slunečním náměstí.